První listopadový pátek je tady a to znamená jediné. Další nášup novinek ze světa technologií. Dneska nás čeká budoucnost virtuální reality v podání Facebooku anebo první telefon Honor po dlouhé době s Google službami. Ze všeho nejdřív ale společně mrkneme na nový dron DJI Mavic 3. Nejočekávanější dron roku byl konečně představen, nebo tedy spíše drony. Společnost DJI totiž odhalila rovnou dva, a to Mavic 3 a prémiovější Mavic 3 Sign. Ten má navíc integrované terové SSDčko a umí nahrávat ve formátu Apple ProRes 422HQ, a to až v 5K rozlišení při 50 fps. Oba modely pak přichází dnes již s charakteristickou a kompaktní skládací konstrukcí se čtyřmi výsuvnými rameny, ale to je asi tak jediná věc, která zde zůstala při starém. V ostatních ohledech se tu už jen vylepšovalo. Tak třeba stabilizovaná kamera se nově pochlubí rovnou dvojicí čoček, a to teleobjektivem až s 28-násobným hybridním zoomem a základním 24mm objektivem se 4.3 snímačem. Ten má 20 megapixelů a natáčí videa v rozlišení až 4K při 120 snímcích za sekundu. Hodně zajímavě vypadá také možnost nastavitelné clony, kterou lze regulovat od f2.8 až po f11. Díky tomu tak senzor zvládne pořizovat pěkné snímky bez šumu i v horších světelných podmínkách. Při natáčení videí pak oceníme i vylepšenou funkci ActiveTrack 5.0 pro sledování objektu dronem. Dalšího znatelného vylepšení se dočkala i výdrž baterie. Ta nově slibuje až 46 minut letu na jedno nabití, tedy o celých 15 minut více, než tomu bylo u dvojkového Mavica. Takového navýšení času dron docílil mimo jiné i úspornějším motorkem, aerodynamičtějším designem a lepšími vrtulkami. Kromě toho se vylepšovala i bezpečnost dronu. Ten se tak pochlubí všesměrovými senzory překážek s dosahem 200 metrů, dále je tu featurka AirSense, která varuje před blížícími se letadly a vrtulníky, a v neposlední řadě se nabízí i vylepšená funkce návratu domů, jenž je nově chytřejší při plánování zpáteční trasy. Zkušenější piloti pak ocení, že ovladač slibuje delší dosah. Těch novinek a změn bude určitě více, ale já se snažil vypíchnout jen to nejdůležitější. Na zbytek, stejně tak jako na pořádný zátěžový test, se můžete těšit v recenzi, kterou pro vás připravuje Matouš. Co se týče cen, tak tam to zrovna moc lidové nebude. Základní DJI Mavic 3 startuje na $2099, což po přepočtu dělá zhruba 46 000 korun bez DPH. V bundlu Fly More Combo, ve kterém kromě drona najdeme ještě nějaké to přísluško a baterii navíc, to pak bude rovnou $2799, čili 62 000 korun. I to je ale stále nic oproti modelu DJI Mavic 3 Sign, který bude stát rovnou $4799, čili téměř 106 000 korun. Tak to, abych začal šetřit. Pokud jste si mysleli, že Facebook konečně představí dlouho očekávanou třetí generaci oblíbených VR brýlí Oculus Quest, tak to jste se šeredně zmýlili. Namísto toho společnost změnila svůj název na Meta a představila vizi budoucnosti v podobě takzvaného Meta vesmíru, což vlastně bude virtuální prostor, ve kterém se lidé mají scházet, komunikovat, pracovat, no prostě trávit svůj volný čas. No a právě v souvislosti s tímto Meta vesmírem firma navíc ještě trošku poodhalila svůj úplně nový headset pro virtuální a rozšířenou realitu s prozatímním kódovým označením Projekt Cambria. Tento headset má být lepší, výkonnější a obecně i prémiovější než právě Oculus Quest a slibuje tak pokud možno co nejlepší zážitek z virtuální reality. Cenu nebo specifikace týkající se výkonu zatím neznáme a stejně tak není jisté, zdali Cambria budou samostatně fungující brýle nebo jestli budou vyžadovat připojení k PC. Úplně bez informací jsme ale naštěstí nezůstali. Už nyní tak aspoň víme, že headset bude podporovat snímání pohybu očí, mimiky a dokonce i barvy kůže,
což by mělo sociálním interakcím ve virtuálním prostoru dodat na autenticitě. Díky novému zaměření na tvorbu metavesmíru pro sociální i jiné aktivity pak společnost sází také na rozšířenou realitu, kterou umožní lépe využívat nové čočky s prostupem celého světelného spektra ve vysokém rozlišení. No a co se týče her, tak tam by měla být asi stejná podpora jako právě u headsetů Oculus. Zkrátka a dobře, projekt Cambria bude tak trošku jiný headset, který si kromě hraní klade za cíl udělat z virtuální reality součást našeho každodenního života. No uvidíme, jak se to nakonec vyvine. Tohoto headsetu bychom se měli dočkat už někdy v průběhu příštího roku. Společnost Apple kromě nových AirPods 3 taktéž v tichosti představila i novou generaci bezdrátových špuntů Beats Fit Pro. A jak už samotný název napovídá, tato sluchátka míří do fitness kategorie. Pochlubí se proto potu odolností IPX4, stejně tak jako nevšedním designem z háčky, které zajistí, že vám špunty nevypadnou ani během náročného cvičení. Po zvukové stránce tu ale koukáme prakticky na Apple AirPods. Najdeme zde tedy totožný čip Apple H1, který kromě vyladěného audia přináší i celou řadu funkcí jako ANC, prostorový zvuk Spatial Audio nebo třeba sdílení hudby do dvou různých sluchátek připojených k jednomu zařízení. Beats Fit Pro dále slibují až 6-hodinovou výdrž s ANC na jedno nabití. Bez aktivního potlačení hluku je to o hodinku déle, s tím, že napájecí pouzdro dokáže sluchátka nabít naplno rovnou 3x. Beats Fit Pro přichází se silikonovými špunty a rovnou v několika barevných variacích. Prodávat se budou za $200, což bez DPH dělá něco okolo 4,5 tisíce korun. Telefony značky Honor se vrací na náš trh, a to v plné parádě. Nespadají už totiž pod Huawei a tudíž se na něj nadále nevztahují roky trvající omezení týkající se Google služeb a chybějícího 5Gčka. Čínský výrobce si tak mohl dovolit svůj nejnovější model vybavit přesně tak, jak chtěl a bez problému ho poslat rovnou do Evropy. No a tím modelem je Honor 50, který ovšem, kromě již plnohodnotného Androidu se všemi Google službami, nabízí ještě další řadu hezkých lákadel. Mezi ně patří třeba 120 Hz Full HD plus OLED display s 6,5-palcovou uhlopříčkou a integrovanou čtečkou otisku prstů, anebo třeba baterie s kapacitou 4300 mAh a podporou 66W rychlonabíjení. Tím to ale nekončí, protože na zádech dále najdeme skvěle vypadající fotomodul rovnou se 4 čočkami. Tomu vévodí hlavní 108MP objektiv, doplněný o 8MP ultrawide a 2MP makro a hloubkový senzor. Špatný není ani výkon, o který se zde postará 8-jádrový Snapdragon 778 s 5Gčkem a až 8GB ramka. Na výběr bude interní úložiště 128 anebo 256 GB. Telefon přichází v lesklém provedení a v několika různých barevných variantách. Koukáme zde tak na velice pěkně vybavenou vyšší střední třídu, která má rozhodně co nabídnout. Důležitým argumentem ke koupi je pak i samotná cenovka, protože základní 128GB verze bude startovat již na 11 490 korunách, čili bezmála 460 eurech. Honor 50 se začne prodávat již 15. listopadu. V roce 2018 to byla čínská společnost Royal, která vůbec jako první představila ohebný telefon dostupný pro širokou veřejnost. No a jak naznačují nedávno uniklé obrázky, její dvorní model FlexPi se má zanedlouho vrátit již po třetí. Telefon opět nabídne skládací konstrukci s odhaleným ohebným panelem, kvůli čemuž bude i nadále vystaven všem vnějším vlivům. Výřez nebo průstřel pro selfie kamerku byste v panelu hledali marně. Přední foťák totiž tentokrát bude vysouvací, což je u podobných zařízení poměrně velký nezvyk. Samotný displej bude velký 7,2 palců, čili rovnou o 6 desetin menší než u předchozí generace. Zmenšovat se pak bude i baterie, která z původních takřka 4,5 tisíce mAh poklesne na 3360.
Ve čtvercovém modulu na zádech pak nebude chybět hlavní fotoaparát s blíže nespecifikovanou sestavou čoček. Stejně tak zatím vlastně vůbec nic nevíme ani o výkonu, i když s největší pravděpodobností se dá očekávat vlajkový 8-jádrový Snapdragon 888. No a kromě toho, že se telefon pochlubí 5Gčkem a operačním systémem Android, už nic jiného o něm nevíme. Ovšem i podle toho mála se dá odhadnout, že nový Royal Flexpy 3 asi rozhodně nebude tak zajímavý ohebný stroj jako třeba Galaxy Z Fold 3 od Samsungu. Ovšem na druhou stranu bude výrazně levnější. Startovat má totiž na bezmála $1500, čili přibližně na 33 tisících korunách bez DPH. Telefon by měl být v následujících týdnech představen v Číně, kde se také bude prodávat.